ho dobře tlačí. Jo. Dobře ho tlačí Adam, dobře ho tlačí, dobře. Takže velmi nádherné předvedené výkony obou juniorů ve startu. Tyto jezdci by mohly být motivací pro přihlížející 15leté. Vidíte sami, že o věku to není o schopnostech jezdce. Škoda. Bohužel tady došlo k přetočení Adama Vrtýlky, tak uvidíme na verdikt. Takže startovní číslo 2, Zdeněk Wertheim postupuje do dalšího